Představte si takovou čistě hypotetickou situaci. Je jaro, krásně svítí sluníčko, byť je ještě trochu chladno, no a vy máte nevyužitý pozemek. Aha, to vlastně není úplně hypotetická situace. Já jsem teď na pozemku, krásně svítí sluníčko, je jaro, ještě je trochu zima a já jsem se rozhodl, že z tohohle pozemku by mohlo být něco víc než louka, která vám ročně vynese 2 králíky od souseda, který si tu louku seká. Ale že třeba vynese vozík brambor, nějakou tu mrkev, možná cibuli, no prostě vynikající domácí zeleninu. No jo, jenže teď je tady louka. A jak to udělat, aby tady bylo políčko? A jde z tohohle udělat vůbec políčko? Samé otázky, žádné odpovědi, to by chtělo odborníka. Takže odborník číslo 1 na scénu. A je tady Lído. Tak prosím tě, můžu já tady něco zasadit? Podívej, ono to dá docela práci, ale já všem, kteří se do toho pustí, tak určitě fandím, protože vypěstovat si cokoliv vlastního, obzvlášť teď, když je všechno drahé a třeba nebude ani k sehnání, tak určitě to stojí za to. A já osobně preferuju brambory. A jako první tady na té louce, pokud se tedy rozhodneme to políčko udělat, tak jako první by měly brambory nastoupit. Proč tady vlastně mají být první brambory? Proč to nemůže být rovnou cibule, mrkev, petržel a další lahůdky? Jirko, to sám uvidíš, až to tady všechno připravíme, tak vlastně my tady získáme takový jakoby rozmělněný syrový drn. A jedině brambory jsou schopné z něj přeci jenom udělat ornější půdu, právě tím, že budeme následně kultivovat. Navíc svým růstem a svým habitem vlastně způsobí, že se ta zem trošičku zkulturní. Jasně. A samozřejmě, co je důležité, my potom už ty další roky už budeme to políčko využívat dál. A to nejen pro brambory, ale i pro ostatní zeleninu. Teď se mi ulevilo, mrkev nakonec bude, takže teď je potřeba se pustit do těžké práce. To znamená, rozcvičte se, připravte si svaly a stejně jako já si pozvěte druhého odborníka. A je tady druhý odborník, Honza Kopřiva. Honzo, máme tady louku. Lída říkala, že prej budou brambory. Tak co mám dělat? No tak záleží na tom, jak velký pozemek budeme chtít zpracovávat. Pokud budeme dělat záhonek 2x2 metry, vezmeme rýč a budeme ten drn rýt a tím rýčem rozsekávat. Já bych teda hlasoval pro to radši udělat něco většího, abych to nemusel dělat tím rejčem. Já s tím souhlasím a myslím si, že brambory chtějí větší pozemek, ať máme zásobu na celou zimu. Aby jsme zásobili 4člennou rodinu, tak tady vyměříme pozemek, který bude zhruba 5 metrů široký a délka bude asi 15 metrů. To bude pozemek, který nám k tomu účelu bude stačit. A pozor, uděláme si ho pravidelný, protože po práci s mechanizací dělat nějaké nepravidelné tvary, to je o to větší práce. Takže určitě pravidelný pozemek. Dobře, a co nás tedy čeká za práci? Já si myslím, že by bylo dobře zmulčovat to. Vzít to prostě mulčovačem a dokonale to rozdrtit. Ten materiál, který rozdrtíme, ale nebudeme odstraňovat, ten nám poslouží současně jako organické hnojivo. Budeme mít zmulčováno a pak je potřeba, předpokládám, trošku obrátit hlínu, aby jsme do ní něco mohli dostat. Tak určitě obracení přijde na řadu, ale ne jako první krok. Na zmulčovaném pozemku nejprve je nutné ten drn narušit. A narušíme to pomocí těžkého rotavátoru, který navíc musí mít kopinaté nože. To je z toho důvodu, aby pronikal lehčej do té stvrdlé země. Nejde o to jít do nějaké hloubky, ale jde o to roztrhat, rozničit ten drn, který tady máme. Narušíme drn a pak už to konečně obrátíme. Takhle narušený pozemek zořeme je vždy nutné zase orat jedním směrem, tak, aby jsme na jedné straně vlastně vytvořili takzvaný sklad, na druhé straně budeme mít rozor. Takže vlastně na jedné straně té země bude trošičku víc, na druhé méně. Paráda. Myslím si, že práce máme naplánované dost. Lído, Honzo, děkuju. Jdeme něco dělat.
Tak, přátelé, máme skypřeno, máme zoráno a je čas sázet brambory. Nebo se má dělat ještě něco jiného? Lído, prosím tě, můžeme teda začít sázet? Normálně bychom asi začali, ale vzhledem k tomu, že jsme si políčko připravili až teď, to znamená poměrně pozdě z jara, nikoliv na podzim, a zem je pořád velice mokrá, protože přece jenom počasí nám nepřálo, tak určitě bude na místě nechat ji oschnout, abychom mohli pokračovat dál, tak jak se má. No, tak si vy to vidíte, já jsem si myslel, že to všechno pěkně půjde. Kdybych býval začal na podzim, bylo by to jednodušší, že jo? No, nedá se nic dělat. Půdu necháme proschnout a pak budeme pokračovat. Čím to máme Honzo, prosím tě, čím příště budeme pokračovat? Tak příště, až to oschne a zem se prohřeje, rozhodíme hnojivo. A jaké, to si řekneme právě příště. A poté dojde k tomu, že zem důkladně zpracujeme rotavátorem, prokypříme do hloubky a tím to bude připravené k výsadbě brambor. Výborně. Pro dnešek máme hotovo, děkuji za spolupráci a my jdeme na oběd. Jdeme.